Dělejte, rychle! Pospěšte honem! Ukažte, pomůžu vám. Jsi hodná. Markéta. Dávno pozoruju, jak se kolem něj točí. Oči na něj dělá, od práce zdržuje. Snad si na něj dokonce nemyslí. Na čele dína. No? Vyženu ho. Co si myslí, holota? Na grunt, že si sedne? Dneska ti zachránil život. Na to nezapomeň. A pak? Kde bysme tak zdatného pomocníka hledali? Teď, ve žních. Síly má za tři a navíc... Navíc je docela hezkej a šikovnej a vůbec, vezmu si ho sama. Ale Doroto... A co by ne? Mám snad čekat, až ho zmámí Markita? Ty jsi se snad... Nic nechci slyšet. Už jsem rozhodla. Dlužím ti za včerejšek. Nebejt tebe, už bych tady takhle nestál. Ale, že mluvíte, pan táto? Jo, nech bejt. Abys věděl, že jsem uznalej. Mám pro tebe něco. Jak říkám, nemám nic proti. I když jsem, pravda, pro Doru myslel, vejš, ale vybral si sama. A který táta... by nekoukal na štěstí svých dětí. Náš grunt znáš, práci, aby ti jeden bránil. Tak, na vaše štěstí, děti. Děkuji vám, hospodáři. Avšak, jestli mi chcete opravdu dát svou dceru, prosím o tu nevlastní, o Markýtku. Ale Markita nemá nic. Bez tak je tu trpěná jen kvůli nebožce matce. Co nevidět, půjde žebrotou. O to se sama postarám. Nehledám zlatý dům, ale zlatý srdce. A to jsem našel u ní. A teď pan táto.
dáte nám svý požehnání. Rozmysli si, Honzo. Buď to já, anebo žádná. Nic se neboj. Na mě právo nemají. Kdo by se staral o moji matku? Kdo by ji živil? A vidná sila! Z takových, jako je on, má pan král obzvlášť radost. To věřím. Ale tady asi pan král přijde zkrátka. To záleží na mě. Pan král je daleko. Stará se o nemocnou matku. Nemáte právo. Pozor, kapitáne, nemáte právo. Tady je pan král opravdu daleko. Já ti ukážu právo, ty kmáne. Půjdeš s náma? Ne, nechom. Co, foro? Co tady civíte vy, darmo jedi? Za ním! Rychle, no tak jděte sobou, vy bandolína! Jděte ho! Za ním! Za ním! Zbohem, Markýtko, a nepláč! Já se vrátím! Nesmí utíct! Bratře. Vstávej. Co je? Někdo, ale co je? Co to je? Někdo se na nás dobejvá. Podej mi to. Jenom nakouknu, co se tam děje. Že jo. Kuš, koukejte ma zad. Kuš, pryč. Tvoj, nějaká chamrať na nás přitáhla. A ještě mají psy. Aby nás tak ještě chtěli vyštrnat z naší chaloupky. Ukaž. No, dej mi to. Ale ne to, tu kabelu. Tu, a jim dám co pro to. Vy tři tam, vy dva se mnou. Chůrota, v příkopě něco si vyválená.
Tak, šup, šup. Co pán poroučí? Stačí pět. Ty co tě vede? Těch je tam tolik. Kolik? Tak ještě. Teď už nám neunikne. Rozsekáme tu chajdu na cimpr-campr. Šakč. Tak už běžte a škrojte tu selátku. No. Na co čekáte? Na ně! Úprchem v prv! To tě nedaruju! Teď se těš! Na ně! Zpátky? Kam běžíte vy, babi zlobělí? Já se tě nebojím. Na ně! Však my si na tě počíváme jinde! Nám neunikneš! Počkejte na mě! Hlásím všechna verbeš venku rozprášen. Rychtik. Hušaři, šup do brašny. Fuj, tajfl. To je šmrad, ta šlověšina. To je hnuš. Jeden tady nemá drobec klidu. Když je tu najednou tak vžali. Dělej, tobě to vždycky tak trvá. Už porád. U broušku prostři se. Myšák a krade. Teď si dáme čolky a masažku. Šoší žáč žijeme. Já se bojím. Nejsiš ty náhodou revize z pekla? To nejsem, prosím. Prosím? Prosím. Tak co tam děláš? Za naší pecí. Už jsou pryč. Jakže? To všechno tam venku? Kvůli tobě? To musíš být, jo, pěkný kůňok. A Žoši proved. Chtěli mě vzít na vojnu, tak jsem jim utek. Tak, a máš vzít. To se nesmí. A víš ty vůbec, kdo jsme my? Asi pekelníci, jak tak pozoruju. A je mi to jedno. Mají mě dostat verbízy a nebo sežrat čerti. Sežrat. My lidi nežereme. Žene. Dík šmrděj. Radši k vám do pekla, vašnostové, než 7 let zbůhdarma vojančit. Vašnostové. Tak to nám ještě nikdy nikdo neřekl. Aby si nemyslel, že jsme nějaký mežuláni. Roztrhaň. To máš za ty vašnosti. Děkuju vám, přátel. Za ukryt i posilnění. Třeba se ještě někdy uhlídáme. Nechoď ještě. Co když tam někde v lese na tebe číhají? Snad se ubráním. Počkej, co když ne? Počkej. Tak dostanu bílej kabát a odvedou mě někam daleko do boje. A kdo ví, jestli se kdy s Markýkou ještě uhlídáme. Já, v něm tě nikdo neuvidí. Jo.
Štou se ubráníš raždu a štáš jí klepnout a... Když to viděl. To opravdu mě zahambujete, braši milí. Snad vám to budu moc někdy oplatit. Hned bych s tebou šel. Nový kožík jsme si vzali. Když já tu musím ještě 236 let. Strašně strašit. Nevím koho. Když tak vám sem někoho pošlu. Třeba s nějakou fešandu. To budeš hodný. Počkej. Dumáš. My stejně radši masařky, škvory, čolky a ty ubrousek prostírat nedovede. Pak máme ještě hrnečku váš. Jsem rád, že jsem vás poznal, vzácný pán. Díky za dary. Mějte se tu dobře. A nezapomeň, kdo se s čerty s kamarádím a spekla štěstí. Pro štěstí. Chleba a tři mlsný huby, to moc k tobě nešikuje. Vemte si vy dva, já hlad ani nemám. Ráno si utrhnu pár jahod a napiju se ze studánky. No kdybychom si radši nějakou vránu chytili, nebo veverku a nad vohýnkem upekli. Samý knížecí chutě Valihrachu. Kumáš, a myslíš si, že je to zajíček pečenej hráškem nadívaný? Zajíček pečenej. Cádle maštěnej, hráškem nadívanej, tě hele, už je tam nebrá, já to věděl. Dobrý večer, Vespole. No. Trmácím se už hodnou dobu lesem a snad bych bloudil i celou noc neuvidět tady vaše světýlko. Nebojte, já nejsem čert. Jenom jsem se s nima pobratřil a takhle mě samou radostí zrychtovali. Jinak, já jsem Honza. Dosila obyčejnej bohač, asi tak jako vy. Dobrý večír. Vítej u nás. Můžu přisednout? To víš, že jo. I jen si k nám sedni. Místa tady máme víc, než pan král na hradě. Hněpírku, pamatuj z večeří tady na Mládence. Jes, kamaráde. Třeba přes noc vyrostou nějaký syrovinky. Upečeme je na kamenech, panečku. To je dobrota. Děkuju vám, kamaráde. A že jste ke mně tak upřímný. Teď pozvu na večeři já vás. Jilibo, husičku, kuřátko nebo jitrnici a pivačván? No on si snad z nás dělá blázny nebo co? A to já si zas dám. Kuřátko. Ale pěkně propečený. A korbel vína. Uherskýho. Jak je libo? Blátinko, prostírej večeři. Nebojte, já žádnej čaroděj nejsem. I když jsem tohle plátínko dostal od dvou hodných čertů. Od čertů? Zaplatím to pámbu na 100 000krát. Jen se nevostejchej. A ber si. Pánové, ať vám šmakuje. Na zdraví. Tak, na zdraví, bratři. Ať jen, pánové. Přátelé, berte si. Utíkal jsem před verbířem a zabloudil tady v těch lesích. Na poslední chvíli jsem narazil na takovou chajdu roztrhanou, samá díra a nic. Vběhnu tam a upec se krmí dva čert. Ah!
nemáš ničemnice. Co si myslíš, že za tebe budu ustavičně trčet u plotny? No, teď si jeste, co chcete. Mně je to jedno. Natrhám si jabka na sadě. Markita od rána snášela snopy a podávala na vůz. Ty nejsi štont ani uvařit kaši. Co jsi tady celý půl den dělal? Nic. A pamatujte, nejsem tady žádná děvečka. Statek je můj a můžu si dělat, co chci. A nikdo mi nebude kázat. Pojďte, tatínku, složíme fůru do sodu. Udělám vám pak okrop. Ten je v momentě hotovej. A topinky, jestli chcete. Dobrá divařit. Dora pomůže ve stodole. Ani mě nenapadne. Složte si to sám. Dělá jabka, to i stačí. Odvrať od něj všechno zlé. Ať se mi brzy vrátí. Ať na mě nezapomene. Zmije jedna, falešná, proradná. Táhni z mýho domu. Ať už tě tu nevidím. On se si proti mně pošpala. Vysaž se k němu. Víte mu podstavuješ. Myslíš, že se tu budeš nastalovat? Ven! Ven! Ven z mého domu! Stáhni se tím čeledínem, ty! Ty žebro, to nevnitřá! Doro! Nebo ti prosím! Miluj se! Kam se podívej, čím jsem se ti provinila! Ani vidět tě nemůžu, ještě říct se ničemná! A to ti povídám! Jestli se mi kročíš, uškrtím tě! To je tím horkem, jazyk se mi zrovna lepí na patro. Oh, kde pak víno, zauzlovaly by se mi nohy. Takhle rybník kdyby byl. Nebo kdyby aspoň pár kapek sprchlo. Já na nic netroubím. Mně se nemá co zauzlovat. Hele, Valihrachu, dej nám taky napít. No tak, slyšíš? Pánové? A panenka, prrr. Tak kam pak, děvenko? Já vlastně ani sama nevím. Snad někam dojdu, kde mě dobří lidé přijmou pod střechu. Jestli hledáš službu, o něčem bych možná i věděl. A všechnu práci zastanu, doma i na poli. A co na Královském hradě? Jak to by se jí šikovalo? Na hradě? Moje kmotřička tam, kde jsi sloužila. V kuchyni. Snad ne kmotra Mariánka? Tak to si rovnou vylez sem nahoru ke mně. Zrovna jí vezu do kuchyně, tady drobec zeleniny. Tak. Jí, stará! Mojí holuby!
krabičku zlatou mi vezeš, Jakube. Děvečko moje, kolik let jsem tě už neviděla. Pojď sem honem, ukáž se mi. Pozdrav vám, Bůh, Modřičko. Nezlobte se na mě, prosím, že jsem vás ničeho nic tak překvapila, ale... Co pak? Nebyli na tebe doma hodní? Ale byli. Jenom... A jdeš jako na zavolanou. Pojď, pomůžeš mi v kuchyni. Nevíme, kde nám dneska hlava stojí. Od rána je tady hotový boží dopuštění. Král Brambas přijede žádat o ruku naší princezny. Ale ty máš jistě hlad, viď? Tak pojď. Nemusí nás tu nikdo vidět. A ty, Kubo, moc nevokouněj a hni sebou. Tak pojď honem. Vaše veličenstvo, náš král bude poctěn, že vás může poctit. Haló, haló, haló! Markýtko, skoč mi do sklepa pro vomastek a vem i trochu česneku. Musím dohlídnout na pečení pro ty vzácný host. To je princezny žení? Několikrát už zkázal, ale princezna ho nechce. Tak teď přijel sám. Mně se taky nelíbí. Taky nejsi princezna. Říkají, že Brambas je králem loupežníků, hroznej mordýř a arcilotr. Všichni se ho bojí, i náš pan král. Nic dobrýho v něm není. Nikdy jsem dole nebyla. Ničeho se bát nemusíš, spíš jedna je pár kroků hned pod schodama. A pospěš, už zase meškám. A proto jsem si přijel pro odpověď sám. Naposled žádám princeznu Eufrozínu, aby se stala mojí ženou. Jinak... No tohle. Klid, papa. Ráda se za vás vdám, králi. Obávám se však, že to nebude nikdy možné. Proč by nebylo? Protože jsem už zaslíbena jinému. To je chabá výmluva, princezno. Vyzvu ho na souboj. A je to. Beru vás za slovo, králi. Pokud ovšem vyhrajete. O čemž pochybuji? Kde je? Vyřídím ho hned, teď a tady. Být vámi nechvástala bych se tak. Můj ženich je nejsilnější a nejstrašnější pod sluncem. Thank you.
Můj ženich? A váš sok už čeká. Tudy, prosím. Rád poznám vašeho ženicha. To je tak šeredný, že ho ukrýváte pod zemí. Každý jeho pohled nesnese. Jen aby se vám nezatočila hlava, až na vás mrkne. Tudy. A ty jsi... Abyste si ze mě tropila posměch. Srestám vás i celé tohle město. Jen aby se město nevysmálo vám. Vidíte, papa. Bucifálku! Miláčku! Seznamte se. Drak Bucifál, můj ženich. Král Brambas, který se s tebou chce utkat o moji ruku. Tudy, králi! Vidíš Bucifálku a je po návluvách. Bojí se. Za to ti přinesu šunčičku s medem, co máš tak rád. A viděl tě někdo? Holka nešťastná. Máš víc štěstí jak rozumu. Kdyby tě tam někdo zahlíd, byl by s tebou amen. Něco tak strašného jsem jak živa neviděla. Myslela jsem, že je to můj konec. Teď už aspoň víš, proč je v našem království přísnej zákaz jíst maso. Všechno sežere ta bestie. A jak se sem ten drak dostal? Na královský hrad? Náš pan král prejmá s tou potvorou tajnou omluvu. Drago bude chránit před všema nepřátelema a za tomu bude na hradě královsky podstrojováno. Dokonce prej dostane i princeznu za ženu chuděru. Ale teď princezna ho sama hladila. Dokonce i pusu mu dala. A jak hezky mu říkala, docela i miláčku. Miláčku? No vidíš. A navenek rozhlásili, kdo ví, jaká, že je ta bestie pro království pohroma. A že král čeká jen na udatního rytíře, který by ho draka zbavil. Já už ničemu nerozumím. Všechno je to dočista jináč. Ale běda, kdyby si jen kousíček masa ochutnala, nebo kostičku oblízla, bez milosti tě pošlou rovnou na šibenici. Co to říkáte na šibenici? Jo. Kdybyste k mutřičko věděla, jak je mi ousko, nejradši bych se rozběhla domů. I když tam na mě nikdo nečeká. Opravdu nikdo? Ani třeba s někde v okousek dál? Život, ten blázen si ještě zpívá. Pro pána Jána, lidičky zlatý,
Co je světem stojí, to jsem ještě v životě nikdáš neviděl. To jsou dneska hodný lidi. Bez tak máme volnou chvíli, dědečku. No, jo, děkuju. No, jak to? Pozor, braši, letí! Aspoň, že mi ta moje kovářská síla k něčemu dobrá. Trochu si tady protáhnu svaly. Víš co, oni pírku? Pískni. Ať dílo trošku poskočí. Co já vám za to, chlapši, jenom dám? Víš, já nemám než kamizolu plnou záplat. Ale aspoň drobet bramboračky si u mě vemete. Babička ráno houby přinesla, z lesa to si dáte. Houby. Hele, nic proti polívce od babičky, jo? Ale tak mě napadá, že by si mohl třeba udělat další dobrý skutek. Protože nejenom dřevem živ je člověk. Ježišmarja, už zas. No, to mi tady ještě tak scházelo, tohleto. To je život. Jak já to dělám? Zaplať vám to, pambu, babičko. Takovou polívku jsem nejet jak naposled od mámy. Ale není za co. Je, polívka z ničeho, pán Žic. Aspoň jste si žaludek zahřáli. Za všechnu tu dřinu, akorát rozdrážděnej žaludek. To je o zdraví, tohleto. A teď zase pozveme mi vás. Co bych vám podala? Pro pána Jana, chlapče, ten je špinavej, já ti ho přemáknu u studánky. Můžu? Plátínko, prostírej. To pojď mi nebesa. Můj ty to do kolena, ty. Co je tohle to zase za švindl? A ty jsi taky švindl. Mlča jes. Jen berte, babičko. Nebreš, budeš to mít sladý. Na mého zbabělého nápadníka, krále Brambase. Na toho krasořitku, který se bojí jít i do sklepa. Tam je na ten pravý ženich. A teď si budeme hrát. Máte pavu princi, chyťte si ke. Honem, honem, nebo kounět a sklízet ze stolu. A všechno maso odníst do kuchyně. Pospěšte si. Běž, dělenku, jen běž, tak. Jedeš maso? Ne. Jak to, že jsi jedla maso? Nejedla jsem, jen byste si polízla kostičku malinkou. Prosím, slitujte se. Půjdeš se mnou. A marš. Věděla jsi, že je všem lidem v království přísně zakázáno jíst maso? Věděla? A přeci neposlechla, no. To je neslýchaná drzost. Jak troufale. Hrozné. A víš, co tě čeká? Tak víš nebo ne? Smilujte se, výsosti. Jistě to neudělala schválně. Je tak mladá, šikovná. Práce zastane za dva. V kuchyni pomáhá. Jíst maso, ne? Jsem její kmotra, výsosti. Tvoje vina. Měla si včas upozornit. Stráže? Odveďte ji. Oh, děvečko moje, děvečko moje. Bude potrestána, jak si zaslouží. Oh, smilujte se, výsosti, smilujte. Zmysl.
Přátelé, drahouškové, zítra vás zvu na vzrušující podívanou. Nic jsem neudělala. Honzíku, vstávej. Babičko, stalo se něco? Stalo, nestalo, však sám uhlídáš. Pojď. Měla jsem sen. Hned jak ráno slunko vstane, vydej se do královského města. Není to daleko, ale koukej, abys tam dorazil před polednem. Ale babičko, do toho smutného města, kde se prej lidi i za smát bojí. Jen mě poslechni. Čeká tam na tebe štěstí. A chlapce, ten sebou. Mají zlatý srdce a budou ti dobrejma pomocníkama. Babičko, řekněte... Je to jen sen, malá rada, za tvoji ochotu a pomoc. Ale teď si běž ještě lehnout. Do rána je času dost. Dobrou noc. Bych za to nedal, že mají hlad. Jako já. Kouká jim to z očí. Možná máš pravdu. Ne, to ne. Počkejte, nebojte se. Kamarádi, to jsme se dostali do divného města. Co pak se to děje? Že by bubnovali na naši počest? Poslyšte, dobrý muži! Jaká pak kratochvíle se to chystá ve vašem městě? Kratochvíle? Jak pro koho? Za chvíli kat pověsí na šibenici jednu ze služek naší princezny. A co hroznýho provedla? Co? Ukousla si spečenýho kuřátka, který princezna poslala ze stolu pryč. A kvůli tomu má přijít o hlavu. V našem království se vůbec nesmí jíst maso. Za to jde hned hlava dolů. A který pak chytrák to nařídil? Co pak jste se tu všichni na dočista pomátli? Služebná Markita, co na Královském hradě poslouvala, provinila se proti nejpřísnějšímu nařízení našeho milostivého pana krále, a to tím, že svévolně masa ujedla, a proto bude za tento zločin a pro výstrahu druhým na šibenici pověšena. Smilujte se nade mnou. Neberte mi můj mladý život. Úpěnlivě vás prosím, vždyť jsem se ničím neprovinila. Jen kostičku jsem olízla, nic víc. Smilujte se. Zpátky, povídám!
to! Stačilo, přišel jsem pozdě. Měl jsem opravdu z pekla štěstí. Nech si ten plášť, Markýtko, a počkej tady na mě. Hm? Ne, nenechávej mě tady. Vem mě sebou. Pojď, vrátíme se domů. Skočím jenom pro kamarády. Hned jsme zpátky. Ne. Nemusíš se ničeho bát. Nikdo tě teď neuvidí. Tak se vrať brzo, Honzo. A dávej na sebe pozor! Kvůli tomu, že nějaký chytrák u vás zakázal jíst maso, měla přijít o hlavu ta mladinká dívenka, a jenom proto, že olízla okousanou kost, tak víte co? Když nemá maso pan král, mám ho já. A zvu vás všechny, co jste tady. Hnipírku tuž. Blátínko, prostírej. Blátínko, prostírej. Blátínko, prostírej. Ty se nemůžeš dočkat, co? Berte si, jen si berte. Ničeho se nebojte a zakousněte se, do čeho vám libo. Však to nenabízím z královo, ale ze svýho. Lidi, pojďte. No pojďte, nebojte se. Pojďte. No vemte si. No nebojte se, jeste, berte si. Ha, no, to je ono. Jen pojďte, jeste. Kousněte si, no berte si, vemte si. Rebelie na rinku. Růžože. Ano, podívejte se, Docha, opovážlivost. Všechny ty buřiče pochytat, zatknout a přervez v řetězech. Ježíš, slečinko, odpuste. No, to nic, tak. Děkuju. Tady chleba. Jezle, jezle, utíkejte! Zvědu se vtáhnou, vojáci, utíkejte! Nebojte se, nás je víc, na nás si nepřijdou. Ha, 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 ha.
Na ty žebráky stačím sám. Honzo, prosím tě, pamatuj na sebe. Vždyť vidíš, co jich je. Utečte honem. Slyšíte? Zatrup marš. Myslím, že potřebuju trochu vyprášit kožich, kapitáne. Na co čekáte, bandolína? Že jste to nich hlava, ne hlava? Rodi chybami! Čeho se bojíte? Rozsekejte je na cimpr campr! Utíkají! Lidi! Za nima! Za ně! Jsi zpátky do hostince a počkej tam na mě. Zůstanu s tebou, mám o tebe strach. Jen pospěš a nezapomeň na pláž. Tady si ty ještěřice, se mnou půjdeš na hra. Pan král už tě naučí utíkat ze šibenice. Honzo! Kráje! Honzo, kráje! Honzo! Musíš jít, ty balvany. Tak jde! Utíkej, Markýto! Trošku tě poupáme, víš? Poupáme, mami, lidi! Stanu tvojí ženou. Lidi! Lidi! Opravdu zlé, Honzo. Než pak Morfiu, ty už si s drakem poradí. Na toho draka jsme slabí, pane. Jak po nás šlehne, ohněm schoříme. Temel a bojuj. No jistě, jdi. Já bych na nic nečekal. Vzal bych nohy na ramena a pryč, nebo bude pečínka i z nás. Se peču. Už se Kujbavo, teď doprava a Valhirachu ty kolem něho. Jdeme! Jdeme! Hej!
máš, potvoro! Ty nežádeš! No, Bludo! Pojď se! Napojuj! Pojď se, tady se! Tady se! Vidíš mě? No, napo! Tady se! Pocival! Je po něm! No, ale... Pocivalku! No, díka! Ještě ty! Honzo, pozor! Štěstí! Máš štěstí! Jo! Markýtko, moje zlata! Je po něm! Pojď. Co budeme dělat? Pojď honem! Na něco jsem přišel. Tafary, slavnosti! Kam to jedeme? Usmívej se. A proč? Říkám ti, usmívej se. Nastup. Vy zůstaňte! Dostali jsme ho! Tady leží Bucifale! Dokázali jsme to! Jak jsem řekl, je to na mě. Milí, milí a vážený nám příteli. My, král Lamprechtus úžasný, ti vroucně děkujeme za naše vysvobození tím, že jsi zabil obávaného draka Bucifala, si ulehčil celému našemu městu a všemu národu. Ten netvor se usadil přímo na mém hradu a tam poroučel, nařizoval... Dokonce chtěl za manželku i mou jedinou dceru. Nejjasnější princeznu Eufrozínu. Honzíčku. Díky. Mně se to nelíbí. Ten král je falešný jak pětník. A ona jak bys? Tak. Hezky si nástup, tak, a ty taky, a jedem. Honzovi něco nevyvedli. I což, Honza se umí o sebe postarat. Však má kabelu sebou, kdyby mu ta panská verbež chtěla něco udělat. Pojď. Za chvilku začne slavná hostina na počest vašeho vítězství. Ale nesmí to chybět mý kamarádi. Kujbaba s Valihrachem a Hnipírkem. A ještě někdo. Buďte bez starosti, nejzácnější pane. Vaši kamarádi si nám zaskočili na hospodu, aby se tam trochu omyli. Budou tu jistě co nevidět. Nikdy si toho křupana smradlavýho nevemu. Co jste si myslel, papa? Spát mu hned moji ruku. Teď, když se o mě uchází... Vévoda toskánský, princ francouzský a carviči Ivan. No. 10krát radši bych se stala manželkou draka Bucifala. Ten měl aspoň šlechtickou krev. Uklidni se, prosím tě. A neuklidním. Ne, a ne, a ne. Co pak si myslíš,
že bych dal svou jedinou dceru nějakým venkovskému hňupovi. Ale ten šupan má nějaký mocný kousla. Co? Proto je daleko silnější než celý moje vojsko s drakem dohromady. No, to pak si neviděla ty lidi na tom náměstí? Vím, že mě nesvrhli. A jeho neprovolali králem. Co bychom si počali? Udělali by z nás žebráky a vyhodili by nás z města. Ale teď záleží všechno jenom na tobě, holčičko milá. Musíš být na něj roztomilá, vlídná. Přinuť ho k pití. A koukej z něj dostat všechny ty jeho kouzla, nebo co. A když mu je šikovně vyfoukneme, pak už se ho snadno zbavíme. Hodíme ho do hladovorny a fertik. Ať žije Honza, náš nejúdatnější rytíř pod sluncem, který dnes osvobodil naše království od zlého draka a který si tím pádem získal ruku mé nejdražší a milované dcery, princezny Eufrozíny. Tak. A tento pohár vypijeme k jeho poctě. No. A žije. A tento pohár? Jako dík za tvoji neohroženost. Mí kamarádi ještě nepřišli. Ten lokaj říkal, a že... Teď na nás dva. Já mám hlad jako velk. Hlad? Je? On má hlad, to je rozkošné. Posaď se, Honzíčku. Yes, tady, vem si. Nevidím. Co je tohle za jídlo? Jestli vaši kuchaři neumí uvařit nic lepšího, uvařím tedy sám. Plátinko, prostři se. Ani v Benátpách sehnání modí je. Už jen za toto, tuto by měl být povýšen do šlechtického stavu. Tak, jistě. Jde pak, to nic není. To já sebou nosím taky svoje sloužící a stráž. No? Šup! To nechci. Mám toho nejšikovnějšího ženicha na světě. Všechny princezny a královny mi tě budou závidět. Vyďte, papá.
Aspoň ten ubrousek nám tu mohl nechat. Napiješ se vody, já ti zahraju nějakou ukolíbavku a budeš spinkatý jako andělíček. Ne, počkejte, za chvíli pro nás Honza pošle. Pojedeme na tu slávu pěkně v kočáru, jako páni. Už aby to bylo. Osobočíšná, jsme snad neviditelní, nebo co? I když i to umíme. To je nápad Valihrachu. Na plášť jsme zapomněli. Vidíš, chlapče, když máš hlad, začínáš i myslet. Doběhnu na hrad. Počkej. Něco na stůl. Jsme v kostele, nebo v hospodě, nebo kde? Hradoletům a povalečům nenalejvám. Asi jsem špatně slyšel. Až neslyšel. Máš krycary, dostaneš gáblí. Nemáš, bousta. Víš ty, s kým mluvíš? Když už jsem zabil draka, rozehnal královský vojska, tak to jeden ucaprcanej šenkýř bude pro mě hračka. Ucaprcanej? Ta to ne, Olenku. To byl Honza ten udatnej. A toho si odved pan král na hrad. To vím náhodou moc dobře, víš? My jsme ale jeho nejlepší kamarádi. To by mohl říct každej. Mám ho zabít najednou nebo po kouskách? Je to pravda, krčmáři. Nemáme, proč bysme ti lhali. Ty ses nebyl podívat na Rinku? Já nemám kdy lítat někde po komédii. Já mám totiž živnost, ne kostel, jestli jste si nevšimli. Lojsku, Viňsku, sem. No tak, Lojsku, pojď sem. Pojď sem. Byl jsi na Rinku? S pánem Bohem. Viňsku? Jú, Viňsku? To jsou oni. Kdo? Rozsekali drakera cimpr campr. A tenhle, ten... Je to pravda, já nelžu. To je ona. To je ona, co měla být pověšená. Markýtka, Honzovo milá. Naštěstí jsme přišli včas. Tak na co čekáte? Ať už je prostříno. Šup! Maminko! Já. Hej, šumaři! A teď nějakou pořádnou od podlahy! Podělka! A? Hop, holka, slíkej kabát, dáme si prták, Papa! Papa! Koukejte to zmáčnou pořádně, nebo tam na vás vlítnu! A šu! A všichni do kola! Do kola, dámy! Tady se bude tancovat, až se budou starý košťata zelenat. Příšerná. No, slečinko. U nás holka z kola neutíká. Bolí mě nohy. A pak? Já tyhle vaše tanečky neumím. Tak já tě je naučím, počup. A pak... Mám žízeň. Slečinka, má žízeň? Zdravý spánek, po únavě zbyt. Odnes toho do královské ložnice. Ale opatrně. Opatrně. Papa! Vám děkujeme. Můžete jít. Teď bude bdít nad jeho spánkem náš královský majestát. Nejde, papa.
Marš do kabele. Všichni. Musíte na ní klepnout. Pak to bude fungovat. Všichni do kabely. Jsou tam. Ale kam jsi? Kam jsi? Baba! Kam jsi? Tak je to. A bude od ní na věky pokoj. Já mám svých vlastních vojáků dost. Do krbu se nevejde kolo hnát. Jen se neboj. Já už. Něco vymyslím. Odnes to tam. Aha, pěkně vítám. No, Činkýři, pojď sebou. Dej mi sem jeden žejdlík, ať zase letím. No, no, snad nehoří. Drakuš je neboštík, tak jaký pak kvalt. Tady připí našim hrdinům. No, tak už je to tady. Běžím pro královskýho krejčího. Musíš tam do PD nahrad vzít tomu chasníkovi míru na svatební šaty. A tak přeciž bude veselka, to bude slávy, to bude slávy. To nemůže být pravda. Honza a s tou pyšnou ukrutnicí, co mě na popravu poslala? Ne, tomu nevěřím. Markýtko. Počkej. Hned jsem zpátky. Maminko, ještě jeden žejdlíček, sem, tak. Oho. To bude slávy, to bude slávy, je. Tak hoši, jak to jde? Dobrý. Copak? Myslím, že už mám dost. Copak tak najednou, nějaký marot ani nedopil. No tak prosím. Děkuji. Teď já vím. Co to je? Tak pojďte, ustupneme ho. A vy opatrně. Opatrně. Tak a pozor, tady. Tenhle klíček, tak. Je rychle. Tak. Co jdete, jdete. Tak. A teď si tady trdluj toho svýho trdlováka. Trdlo. A že jsme se opět zbavili, co? Teď ještě jenom pochytat pár těch jeho povedených kamarádičků. A nemusíme se ničeho bát. Kde je chceš hledat, papa? V hospodě u pavouka. Už jsem tam poslal škadronu vojáků. A není to málo? To stačí. A pak? Bez kabely jsou stejně namydlený. Papa? Honzíčku, podívej, to jsem měla Markýtka. Honzíčku. Já se vrátím. Honzu vsadili do věže a vy musíte pryč, ale rychle. Král už na vás poslal vojáky, tak se mi stačilo předběhnout. Dělejte honem! Osvobodí! Pozdě! Zavěte je! Vypadně! Ty moje! Je tady mří!
Říkám, hlupáci, až jak to dopadne. Jsem prvnitě! Počkejte, nevlázněte! Počkejte, kdo umíl! Ještě si začni zpívat, ty. Tady jednoho vedou na porážku a on, podívej se, jak se šklebí. Ticho! Žádný hovory! Protože vím, že nás Markýtka v téhle šlamastice jistě dlouho nenechá. Saďte se, na to má tuze chytrý oči. Jděte k sobě. Blíž. Ještě blíž. No, pánové. Jsou pryč? Kde jsou? No, kde jsou? Teď jsem je viděl, já jsem je viděl. Tady jsou! Tady utíkají! Nožičky utíkají! Pomoc! Tady běží! Nožičky tady jsou! Honem! Chyťte je! Tady jsou! Ve jménu jeho veličenstva! Chyťte je! Chyťte je! Hele, ty! Drž klapačku, nebo... Tak pojď. Tak pojď. Co? Hergot! Dej to sem! Slyšíš? Já ti říkám, dej to sem! Sakra! Je! Je! Vzdejte se jménem jeho veličenstva! Vzdejte se! Co tady zveš? No, pláště plíč. Koukej, plavat! Smocičko! Děvenko moje, pojď honem, dítě drahý. Honem, pojď. To není možné. O tom bych musela něco vědět. Na mou duši. Hodili ho do hladomorny. Sama jsem tam byla. Hladomorně? Mám. Vlastně měla jsem takovej plášť, který dělá neviditelným. Tím mě taky Honza zachránil z počibenice. Honem, chlapec. Král s princeznou ho tam zamkli. Takhle blízko jsem vedle nich stála. Taky to ale ode mě schytali. Natloukla jsem princezně. A panu králi taky. Ale asi málo. Tak to jsi byla ty to strašidlo? Výborně. Kde ho máš? No ten plášť. A nemám. Dala jsem ho Honzovo kamarádům, pro který král poslal Beřice. Motřičko, musím ho odtud dostat. Poraďte, co mám dělat? Počkej, holka, nesmíš na mě tak hrát. To se musí vyšpekulírovat. Co to má znamenat? Otevřete! Slyšíte? Okamžitě mě pusťte ven, nebo to tu všechno rozmlátím! Kabela. Kde je? Zloděj, zlodějský! Tak je tu někdo, koho bych mohl zmlátit! A co ty? Umíš se prát? Mňau. Mňau. Tak říkáš, že drak je kaput? Úplně. Kasník nějaký ho zabil přímo na náměstí, před očima celého města. A kdo je ten kasník? Nevím. Nějaký Honza. Přivandrovalec. Kolik má vojska? Vojska? Má sebou dva tři kamarádičky. Tak dva nebo tři? Dva, ten třetí ještě kluk. A ti dva, tři hadrázy zabili hroznýho draka Bucifala, co? Nezadíval se s náhodou někde kormelu hluboko na dno? No milosti. Dejchni na mě. Máš štěstí. Takže jsou čtyři. Nebo tři a půl. Vlastně nikdo. A princezna je moje. Teď teprve uvidí, kdo je král Brambas.
i ten její povedený tatíček. Celý město, celý království. Vyřiďte mu to. Jaká návštěva. A nečekaná. Ale obávám se, že... Haló, haló, haló. Sakra! Zrovna je tam ten mameluk. Počkej tady. Kápak, babo! Kdo je u tebe, baba, ty figuro jedna? Jdi mi z cesty, nebo? Nebo co? Nebo tě už... A ur! A týden ti bude tak špatně, jak ti, jak tě živ nebylo. Mátoho lesní, blábolo vodní, zaklínám tě, duše lidská, na tři věky, do měsíce, ať poblednou tvoje líce! Fuj! Neřáde nastydlej! Zrovna teď musí hlídat ten nejprotivnější element, co tu je. Na to se musí jinak. Pojď. To znamená, že nám král Brambas vyhlásí válku. Všechno záleží jen na princezně Eufrozíně. Ale má dcera churaví. To je mě líto. Ale leží v horečkách. Já se obávám, aby tahle zpráva ještě víc neublížila. A nebo ji postavila na nohy. Záleží jak která. Buď to ta, že bude královnou Brambasovou, nebo že vaše město o zem lehnou popelem. V každém případě má na uzdravení 3 dny. A narovnej se, jsi přece princezna. Co když mě pozná? Ten v životě princeznu zblízka neviděl. A kdyby tak? Oh. Ale já... Tvoj, tvoj. Jdi. A ničeho se nebůj. Ale výsosti, jaká radost. Řekli mi, že právě churavíte a mé oko vás vidí už pozdravenou. Právě jdeme ke studánce s léčivou vodou. Panstvo jistě promine. Když dovolíte, rád vás doprovodím. Rád bych té vodičky sám okusil. Bolí mě zuby, možná, že pomůže i mně. Je to daleko, pan jistě pospíchá. Pán má času víc než dost. A pak mám tady kočár. Bude mě ctí vám ho nabídnout, dámy. A jsou tam schody a močál. Umazal byste si botičky. Já! Co to děláte? Já už se rádi jednu! Já! Ježiš, kde je tady? Jedem! Brambas vyhrožuje vypálením města. A válkou celému království. No? No tak co koukáte, co budeme dělat? Teď bez draka. Teď je každá dobrá rada drahá, co? Provdáme princeznu, když dovolíte. Cože? Nedá se nic dělat, veličenstvo, místo války, svatba. Kdo to je? Koho jste to přivedli? No. Princeznu Eufrozínu přece. Ty nevíš, jak princezna vypadá? Ne, nevím, výsosti. Nikdy jsem ji neviděl. Mluvili jsme jenom s králem. Říkal, že princezna stůně. Co to má znamenat? Kdo jste? Služebnice naší princezny. A byli jsme unešeni násilí. A od kdy chodí služky v takových šatech? Odpusťte, pane, ale jenom v tomhle přestrojní jsem se mohla dostat do hladomorny. Do hladomorny? Tak tam se můžeš dostat třeba hned.
Jestli si ze mě nepřestaneš dělat blázny. Zavřeli tam jejího milýho Honzu. Chtěli jsme mu pomoct. Ale tyhle ty nás chytili, nacpali do kočáru a ujeli. A nebo je to jinak? V přestrojení, jako vyzvědačky, jako špehyně? Ale žádný špehyně. Chtěli jsme jen tomu klukovi nešťastnému pomoct. Strčili ho do díry pro nic za nic. Hlídali ho víc, jak toho draka smradlavýho. Vyhoďte je. Co? Kam nás vedete? No strkej do mě! Pusti, Honza má ty kouzelný věci. Moment. Nemáš žízeň? A já bych si loka. Nějak mě z té cesty vyschlo. Dobrý neředěný, že děkuju. Říkáš, že je to tvůj milej, ten Honza? Sloužil u nás na statku. Musel utíct před vervířema. Slyšel jsem, jaký je prej silák. A že zabil draka. A vojsko rozprášil kabelu plnou vojáků, že má a ubrus, co pro celý město prostírá. Úplnej čaroděj, ten tvůj Honza. Je to tak? Co myslíš? Čeho si cení víc? Tvejch hezkých očí? A nebo těch pár věcí? No to se ví, že jí. Šmarja, panu, to je taky otázka. Takže jistě rád ty věcičky vymění. Mně by se totiž náramně hodily. Zabal to! A rychle, rychle, rychle pohyb! Ať třeba si hoří celý království, ale já si pravdu se nikdy nevemu. To taky. To radši skočím zvěře. A nebo ujedu k lakomej tetičce do Frankreichu. Co to děláš? Tyhle taky. Ty jsi zase poslouchala za dveřma, co? Rychle, rychle. Tak, aby jsi věděla, a jdu, napíšu rozkazy a bude válka. Nikam nepište, papa, a koukejte rychle balit. Tady už jsme skončili. Jak skončili? No jen se podívejte, papa. Papa. Jak prchají ti vaši udatní generálové. Hrdinové. Ale to je všechno vaše vina, papa. Moje? Kdybyste se s nima tak nepáral a karty nehrál. No, to. I ten křupan Honza byl víc chlap, než oni všichni dohromady. Honza! Honzičku drahá, Honzičku zlatá. S tou hladomornou to byl jenom takový žert. No všem. Omyl. Svít. Chudáčku, chudáčku, miláčku. Tentokrát dostaneš opravdu půlku království. Ale princeznu celou. No klidně. Stačí jenom, když porazíš toho ohavního. Brambase, papa. Ano. Než být jeho ženu, tak to radši skočím z toho. Zvěže. Zvěže. Až ten nejvyšší. Stáhne na nás. Hrozí, že všechny zamorduje a zabálí město. Honzičku, musíš nás zachránit. Pusinko, sováčku, kočičko, miláčku. Porazit loupežníky. Nic lehčího. Přineste mi tu mou kabelu a uhlídáte. Já nešťastná. Co jsem to jenom provedla? Já jsem se těch tvých husarů tak bála, že jsem tu kabelu hodila do ohně. Tak mi aspoň přiveďte mý kamarády, co jsem s nima udolal toho draka. Kde pak těm je konec? Ty už dávno z města utekli. Tak to už nevím. Se hold nedá nic dělat. Sám na Brambase nestačí. Je mi líto. Cože? Ty křupané. Vejtál. Budíš k ničemu. Já to věděla. Stejný jako všichni. Čert tě vem. Frazinko, díky moj, kam to jdeš? Skákat z věže. No, tak to vidíš ty. Hrdino, pojď. Pojď, maranej. Frazinko, díky. Zala si všechno. Ale tady jsi. A co čekáš? Jděte pěšky, tady je úplno. Pryč. Jděte. Ale.
kulti, kasníku. Až bude po válce, stav se na žení. Co máte pořád všichni s tou válkou? Odkud si sem spad, že nevíš, co ten rabiát Brambas rychtuje? Brambas stáhne na město a všecko cestou pálí. A náš pan král ujel a nechá nás tu na holičkách a jeho generálové, jak by jsme. Ježíš, Bože, Maria. Co si počne? No. Kdo nás ochrání? No, kdo nás ochrání? To je on. Honza, co draka zabil? Lidi, no lidi, pojďte se všichni. Honza je tady. Honza se vrátil. Honza se vrátil. Rychle, pojďte. Pane Honza se vrátil. Jaká čest pro mou hospodu. Byli tady i vaši kamarádi. To jsou mládenci, jak se patří. A dokonce tady s nimi byla i ta panenka, kterou jste ráčil Katovi ze šibenice vyfouknout. No. A kde jsou? No, věřici je pochytali. Hmm. Obklíčili hospodu a odtáhli je sebou. A Markýtka? Markýtka, ta zmizela, tu nedostali. Ale prosím tě. Jo, dobře jsem jí viděl, jak nebyla vidět. Jak jsi mohl vidět, když nebyla vidět, Blumo? Honzo, pomož nám i teď. Prosíme tě, Honzíčku. Honzo. Mějte rozum, lidi. Já jsem o všechny kouzla přišel, jsem teď prachobyčejný člověk jako vy. Ježišmarja. Honzo, pomoz nám. A draka si zabil taky bez kouzel. No, pomoz nám. Prosíme tě. Věřte, že bych vám rád pomohl, ale... Vždyť se podívejte. Nemá nic. Možná, že... Kdybych tu měl aspoň ty moje kluky zlatý. Ale kdo ví, kde jim je konec. Hnipírku! Co pak je masopustní práterníčci? To, aby nás královský špioni nevyčmuchali. Ty už utekli. I s králem. Pojďme na duše. Pojďme! Ne, proči tu takovou ruku razem. No počkej! Který, prosím vás, je Honza? Honzu hledám, slyšíte, kde ho najdu? Tamhle, tamhle je, pojďte, onem. Kam pojďte? Nechápu, co je? Že jsem si to hned myslela. Hezčího mužského si ta moje Markýka vybrat nemohla. Honzíčku. Ty mě ještě neznáš, ale já jsem kumotřička. Od Markýtky chudělky. Kde je mluv? Bramba si věří, že ji nepustí a nevydá než za ty čarovný věci. A mě poslali, abych to vyřídila, jinak, že bude zle. Honzíčku, ten ještě tom tu holku moji zlatou zamordovat. Tak, braši milí, jdeme na věc? Jistě. Vyřiď svýmu pánovi, že pokud Markýtku nepustí do poledního zvonění, bude mít co dělat se mnou i s celým městem. Tak na co čekáš? Mazej, ať to nezapomeneš. Jedem! Jedem! Lidi, pojďte vy! Lidi, pojďte se! Nebojte se! Lidi, pojďte se! Lidi, pojďte se! Pojďte na Brambase! Pojďte se! Pojďte se, lidi! Kouzelný věci a já pustím tu tvoji krasotinku. Už je nemám. Neký! Ještě jednou se jí dotkneš a rozdáme si to spolu. Ty se mnou. S Vandrákem jsem ještě nebojoval. Tak si pro ní pojď, ty hrdino. Honzo, praž se, zabíjte.
nezabije. Protože mu to jeho královská čest nedovolí. Pokud nechce sklidit posměch po celém světě, musí bojovat jako rytíř. Vyzývám tě na souboj, králi. Okamžitě se vzdej a táhni, nebo jí zabiju. Ne, králi. Ty odtáhneš. A to tak daleko, kde tvý jméno ještě neznají. Jinak bude zle s tebou. Pojď, Margitko. Běž, rychle. Jsem jeho princezna. A já jeho nevěsta. Ale tentokrát je půl království nemine. A hned zítra ti vystrojím s eufrozinkou svatbu. Jo, se podívej, jak se na tebe samou lásou třese. Pryč, pryč. Co okouníš? Pomoz mi. To už tady bylo, pane král. Nechte si s pánem Bohem svý království i princeznu. Já o ně věru nestojím. Cože? Ale já jako král... Jako vládce ti nařizuji. Ty už nemáš co nařizovat. Správně. Ale jaký pak král? Vždyť bych byl lidem jenom pro smích. Vy. Ale jestli chcete třeba královnu, o jednej víme. Co to děláš?
Mami? Počká, kampa, kampa! Utíkej! Chci dát tu plachu! Ne, ne, braši, vy se vraťte do města, my se vrátíme domů. Pro málo. Ale před klekáním jsme tu pro vás. Kmotříčka by se zlobila utéct bez večeře. Pane král. Veličenstvo. Ty jsi můj štěstí malovaný. A ty můj celý svět. Hodně štěstí. Matřičko. Na její štěstí. Tak. Jakub? Maminko. Žádný míno, možná. Na zdraví. Babičko. Tak, ne. Chlapci. No. Adžio! Adžio! Adžio!
To bylo tenkrát, kdy Honza přemohl trojhlavého draka Bucifala. Pomocí kouzelného pláště vysvobodil svou markýtku z-pod šibenice, porazil loupeživého krále Brambase a spolu s lidmi schodili protivnou princeznu Eufrozínu i s jejím tatíčkem králem z mostu do vody. Pak se Honza stal králem a markýtka královnou. To bylo slávy, inu jako v pohádce. Vzpomínáte? A jak to bylo dál? Zlou Doru mohl šlak trefit, tak moc své sestře markýtce štěstí nepřála. A princeznu s králem nakonec stejně odnesli čerti do pekla. Nevěříte? Tak se hezky dívejte. Pohádka pokračuje. Podívejte, papa! Kde to jsme? Odjeďte od něj, papa! Už si dále měla být, krasoči! Až tamhle to dá, papaj! To si jenom myslíte, tady já nebudu ani za nic! Já nás zvolím! Probuď! Jdeš ode mě? Krasoče! Nebo ti naroste zuba! Pchá! To chci vidět! Kmotřičko! No konečně. Ne, sem nemůžeš. Ale já... Zase je to na mě. Nebejt mě, tak mu ani nikdo nepřipije. Tak ať žije. Pan táto! Je to kluk! Je to kluk, pan táto! Tak, kluka máme, panečku. Pane Bože, já mám vnuka! Taková radost, Doro! Hned zapřáhnu a pojedeme. Jděte se přistrojit, Bětuško, ať tu slávu nezmeškáme. Jo. Doro! No co tam sedíš, to seno počká. Pospěš! Nikam nejedu. Vždycky jste měl Markýtu radši než mě. Kdyby chtěli na dobro ze světa sejít. Oba, Markýta i ten její král. Kde se v tobě vzala taková zloba? Zaplať pámu, že se toho nebožka matka nedožila. Maminko, tady, tak, berte si všichni. Ano.
Tak zdraví. Na zdraví. Ať je Markýtka! Něco napít, ať už to drží zobák. Vypírko, tak, napí. Na zdraví. Ustupte. Jak to bojí? Musím to mít s králem. Veličenstvo, poselství od krále Jiříka. Brambas se utábořil tady, vidíš? Není to daleko od Hradec. Podle mě musí jít jedině tohle... Počkej. Brambas se zase zlobí. Asi bude byt. Přitáhl k hranicím našeho království. Napadl sousední zemi krále Jiříka. A ten nás prosí, je starý a nemá nikoho. Musíme mu pomoct. Teď, když... Co si tady počnu sama bez tebe? No, pánové. Co, když se ti něco stane? Je tu kmotřička a pak... Budu pryč jenom pár dní? Chviličku. Na nás už si netroufne, tak... Mu razím palici Brambasovi a Šmitec. Že jsem to neudělal hned tenkrát, mohl být od něj svatý pokoj. Takovou herku mi dali. Jestli klesneš, jdeš do bůžců. Dovidně k ní. Přijď zítra, už je pozdě. Ty jsi nerozuměl? Jsem její sestra. No? Tady nejsme na bále. Už jsem si všimla. Škoda. Víš ty vůbec, kdo já jsem? To stačí, to stačí. Bez tak už smrdím dost. Fuj. Smrdí. Chůva mi vyprávěla, že Lucifer je starý, ošklivý čert, vypelichaný. Ale jak vidím... Jsou to jen zlé pomluvy. Konečně kus chlapa. Kavalíra. Pravého vládce své říše. Výsosti? Je mi ctí. Služebnice? Škoda, že se vám nemohu ukázat ve svých šarlatových šatech. Byla bych nevýslovně poctěna stát se malou... nepatrnou ozdůbkou vašeho pekelného království. No dobrá. Aby jsi nemyslela, že tady v pekle neumíme být velkorysí.
Já? Do zámku pro šaty. Teď hned. Vem si 7mílový boty, ať si v cuchu letu zpátky. Tady. Ano. To je vejška. Ty jedna. Ani krok. Byla jsem k tobě nehodná. Teď vím, jak jsem ti ubližovala. Prosím tě, sestřičko moje drahá, odpusť mi to, jestli můžeš. Neplač, Doro. Prosím tě, utiš se. Ne, nezasloužím si tvoji dobrotu. Vyžeň mě, jako já vyhnala tebe. Co jsem to jen udělala? Nikdy si to neodpustím. Doro, sestřičko, dávno jsem ti už odpustila. Zapomeň na to. Už je to pryč. Zůstaň tu se mnou. Aspoň se mi nebude tolik stýskat. Markýtko, kdybys jen věděla, jak se stydím. Jsi tak hodná. Máš zlatý srdce. Pojď, něco ti ukážu. Kmotřičko zlatá, zdali pak si na mě ještě pamatujete. Ty jsi Dora? Zůstane tu s námi. Aspoň se mi nebude tolik stýskat. Podívej, to je teta. No jo. No. Co ještě nespínká? Snad si nemyslíš, papá, že to chci stvrdnout na věky. Ale vždyť by to nebylo špatný. Stát se kněžnou pekel. Papa. Ale no, přinejmenším paní Lupicerovou. Luciferovou. A co bych to asi dělala? Celý dny koukala na ty vybylichaný kůže a smrděla. Než takovejhle život, to radši skočím z věže. Prosím tě, nech toho, tady žádnou nemají. Tak se zblázním. A bláznivou princeznu tady ještě neměli. To se budou divit. Jo, holka, to je nápad. A co, když to nevíde? Nezapomeň, že Lupicer, Lucifer je Lucifer. To není žádnej brambas. Jen pro vás teď zpívá, zavlní se v tanci vzácný šat a nožka rozkošně se zaběla. Jsem trošku nesmělá, proto nožku neukážu docela. A teď cupidupy sem a cupidupy tam, až zatře se sem, jak já se nalítám. A ententýky, dva špalíky, vláček pekl před ovládám i jiné triky, zvláště cukr pliky zvládám. Zatražen ženský pokolej. Tvoj. Marie, určená byla jen pro vás, berte to jako špás, taky
si promiňte, že třese se mi hlas z vás. Trochu trému mám, tak třese se mi hlas z vás. K tomu všemu ještě tuhle trému mám, jen z vás. Ha, už ho klofla. To je konec. Jste opravdu krásná, princezno. Říkejte mi, Eufrozinko, písosti. Vy jste ozdoba, ne skvost mé pekelné říše. Nepak, ženčky, já to věděl, škáža hotová, koneč švěta. Pekla. Chtěla bych s vámi tančit do skonání světa. Výzostky. Ale stačí říct, Eufrozinko. Myslím, že už jste si získal mé srdce. Ale mě by stačila duše. Chtěla bych vám patřit celá. Co s náma teď bude? Likvidace. Ty mladí dneska nic nevydržej. Jsem to položila. A nepotřebuje přebalit. Ukaž, Markýtko, ukaž. Tak, jak se zbyspínká. Asi bude mít hlad. Já to hned přinesu. Celá hezká, že jo? Když bych nevěřil, když je to ta... Ženská? Blondýna. Nějaká mažaná, tato. Měli jsme jí hned soupnout do chodíku. Jaký vaši strach. Je pak ženská v pekle. Od té doby, co miluje starýho, je tu aspoň ticho. Neječí, neveje. Aspoň něco. A starý je taky jako vyměněný. Nehuláká, nezve, nikam náš nehoň. Je to zda. Rychle popál. Jo. Mělo se říct napřed, kam se letí. Kdybych to věděla, tak tady netrčím v mašině. Jak to, že uletěli? Kdo je hlídal? Já. Co jste dělali? Chrápali? Ne. Hlídali. Žili. Ona chrápala. Jaká ona? Ona, princezna, chrápala, no.
Odkdy princezny chrápou? Justi, ženská, když si zamane, tak ji neudrží ani 10 certů. Jen si vzpomeňte, Káča. Na tvoje rady není nikdo zvědavej. Škoda. Vy dva najdete, přivedete je zpátky do pekla i s těma botama, nebo s váma zatočím. Máš na svět. Už je vidím. Brambasovo ležení. Je jich jako minule. Obsadili průsmyk k zámku krále Jiříka. Jsou dobře skrytí. Z jedné strany propást, vidíš? Odtud na ně nikdo nemůže. Tady zase skála. No ale stejně musí jít tady tudy. Tak si tu na ně počkáme. Moje řeč, trmáce se nepříteli naproti. A ještě k tomu do kopce. To zrovna. Teď musíme najít ještě toho špína. Brambasa. Nic jiného nám nezbývá. Ale holka, jestli pak se bude ještě chtít, co? Co? Ještě si ho neberu. No, a pak Brambas nebo Lucifer, jedna Makoviče stejná jako druhá. Stavej. Co? Ne, já je nedám. Víte boty? Teďka budu žít já. Já se po druhý zabít nedám. Kdo si je ukrad první? Já. Jsou moje. Jedna bota? Stavej. Tam to zase napasujeme. A druhá. Vlezte mi na záda. Jak to se mnou mluvíš, co? Ale ne, záda. Tak pojď, vlezu. Vy mě uškrtíte, papa. Držte se pevně kolem pasu. Opatrně se mnou, holka. K Brambasovi? Ať je, kde je? To? Co? Kde? Ženská sukně a 4 nohy! Pánové, 4 nohy povídám! Valihrachu, už nepí! Ženský bombardáky a pánský kaťata v sukni! A hotovo! Tak bombardáky, jo? To koukáte, co? Promiňte, jsem celá ještě rozevlátá. Brambásku, brambasíčku, přišla jsem vás jenom potěšit. No, příteli náš drahý, ani nevíte, jak jsme rádi, že vás opět vidíme. Chtěl táhnout do boje? Pryč. Vy jste vystrašila! Přiletíte si sem z horoucích pekel a... Jak jste to poznal? Vypadám snad jako čert? Křápi, neposlušný. To je vaše vina. Vy jste mi prohrála bitvu. Nenechte se mýlit, králi. S těmi strašpytli nemůžete Honzu nikdy porazit. Ale naštěstí máte nás. Vás. Co s králem bez království? A co s princeznou z Nemanic? Pohukovat? Teď bych se na vás měla zlobit, vy ošklivý. No ale protože máme všichni stejný zájem. Zbavit se Honzy i té jeho děvečky? A vrátit se na zámek? Odpouštím vám. Co? Třeba svým o něčem, co je daleko silnější a strašnější, než celá ta vaše udatná armáda, králi? Ano. Holka v pátek ani v sobotu tam zkusí. Tak se zastavím v neděli.
až budeš slyšela. Tak je pravda. Jsem tak ráda a mluvíš. Pozdravuj Versi, Bětuška. A Václava, ať se zase brzy přijede na vnoučka podívat. Dobře, s pánem Bohem. S pánem Bohem, Bětuška. S pánem Bohem. Motřičko, kde je Honzíček? V kolíbce přece. Spinka. Tam není. To není možný. Cože? No? To není možný. Ne, ne. Paniko Maria. Kde může být? Kde je? To není možný. Kde je náš chlapeče? To není možný. Přinesla jsem čistý plátínko a koukám, kolíbka prázdná. Že by snad Markýtka? Ta spí. Před chvílí jsem u ní byla. Přece se nemohl jen tak ztratit. Honzíčku! Pane bože! Nikde ho nevidí. Na chviličku jsem odběhla. Chlapečku! To přece není pravda. Kde pak si náš milovaný chlapečku? Kam si se poděl? Orel ho unesl. Někde roztrhal. Ale ne. Podívej se. No, to ty to podívej, co jsi zavinila. Jak jsi hlídala, co? Klevetit s babama. Lítat zvůk darma po zámku. A nechá dítě na pospas. Ale já jsem hlídala. Jen malou chviličku jsem tady. Počkej. Za to budeš pikat. Ne. Nechám tě vymrskat ze zámku. Ne, prosím. Lidičky! Kde jste, kdo? Pomoc! Ne, Doro, neštěstí! Doro, nedělej! Markýtko, bože můj! Markýtko, sestřičko moje nešťastná! Markýtko, děvečko moje zlatá, co jsem to jen udělala? Je to tvoje vina. Plyť se nám z očí. Obě. No tak! Prosím, Markýtko! Rozeslala jsem stráže. Všichni lidé hledají. Ve městě, v lese. Zatím se ještě nikdo nevrátil. Ne, najdu si ho sama. Markýtko, kam chceš jít teď na noc? Nevím, někam do skal. Tam přeci mají orlí hnízda. Vzpamatuj se, za chvíli je tma, sama ve skalách zabloudíš. Ne. Nikam tě nepustím. Pojď, uklidni se a zítra brzy ráno vyrazíme spolu. Bože, Doro, tolik se o něj bojím. Pojď. Thank you.
Krátce! Se světem, mohli jsme sedět v pekle, v teploušku, pod kotlem a přikládat, do dušiček vidlem a píchat. Máš rej, a babela. Se na to tak dělej, táhni. Ocásek, a uvaj. Táhni. To píchá tady tohle místo. Pak lidi, s těma širači vůbec nic nezačínat. Hele, ryba. A nějaká divná. Takže taky ryba. Hej, ty to honem. Jak stůj. Teda stůj, posem. To je práce, tohleto. Tak chyť to. Děj něco. Jo, ty, já tě jistím. Pocem, pocem. Pocem. Tahník. Co jsem ti říkal? Je to zkažený, smrdí to. To je hnus, co dneska ty lidi všecko nevyhodějí. A co my s tím teď on? Já bych to pustil dál. Stejně to smrdí. Už zpátky? Nějak rychle se mi zdá. Kde máte princeznu? A tatička krále? A sedmi mílový boty? Co to má znamenat? Ptám se, kde je Eufrosina. Že ještě někde ve světě. Čuchám, čuchám. Čudověčinu. Je to pravda. Robátko smrdí. Co? My jsme ho našli. To je dítě?
syrový. Je živý. Jen po vodě plavalo. Tak jsme ho vzali s sebou. Chuděrku, tady je peklo. Tady žádný syročinec. Co tady s ním budeme dělat? Kudy ale psík? Brát? Hry? No. Ty tě ještě nevinný. Docela bez hříchu. Jovaro se to na mě směje. Směje. Až se mu líbíte, výšosti. Myslíš? No. Je, je. Doro! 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 Jakže? Ty se mě ještě opovažuješ jít na oči? Klid se mi ze zámku, ať už tě tu nevidím! Doro, pro boha tě prosím, řekni jen, co se stalo Markýtce. Kde je? Je mrtvá, rozumíš? Ne. Mrtvá. Ne, ne. Tvojí vinou. Ne, ne. Vyhoďte ji ze zámku a nikdy ji sem už nepouštějte. Ne. No dělej. No, no, nedělej to. Smiluj se. O, hni se mou. Pelášili jako zajíci. Jen aby to nebyla nějaká finka. Brambas je všeho schopnej. To je divný. Takhle se přece neustupuje. To ty čtyři nohy v sukni, co letěly po nebi. A zbuchli někam sem. Ať se propadnu, jestli se mejli. Ty drž. Už je to tak. Utekli. Mně se to pořád nechce nějaký. Tady chcípes. Slovíno, Pertik. Ale jsme zase vyhráli, no. Přátelé, válka nebude, rozchod domů. Vraťte se do tábora a řekněte to všem. Důstojníku, dohlédněte na návrat. A dejte zprávu králi Jiříkovi. Rozkaz veličenstvo. Nepřítel, rozpráše. A gol, jdeme zase jít domů, no. Stůj, stůj. Utekli, no. Ale že by tu zapomněli třeba s něco k jídlu, to ne. To je život, tohleto. Ale nepřítel. Brambas Brambasovič, pif, paf! Vylez srabe a zdej se. Hezky, hodnej pejsek, pones, pones. Pones, pones, pones. Hledej druhou. Hodnej brambasák. Docela i moje číslo. Uhasíme ohně. Ty zbraně vezmeme sebou. Pánové, fešák, co? No, pánové. Ten chlapec mě neustále překvapuje. Jeď! Pomoci. Člověk, aby se nakonec zachránil sám, aby se neutopil. Kde jsi? Tamhle je. Hej! Pali Hrachu!
Ty kujone! No to je dost! Já za to nemůžu! To ty boty, čerpanský! Co to vyvádíš, chlape jeden? Hele, večeře! Sakryš, ty jsi mi nějaká fešanda. Když mě pustíš, splním ti tři přání. Pomoc! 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 Chytil jsem rybu a voda mluví! A se dopad tvrdě na hlavu. Spíš se na odhal vody. Všechno, co si jen budeš přát, třikrát se ti vyplní. Slyšíš, dobrý muže? Muže! A pust mě ven, je to smrát! V životě jsem neviděl tak ukecanou rybu. Víš co? Koukej plavat. A pamatuj si, lhát se nemá. Tak se pochlup, kde jí máš? Není ti nic? Co takhle hlava, dobrý? Řekla mi dobrý muži, na rozdíl od někoho. Tak jsem jí pustil. Mluvící ryba. Zlatá mluvící ryba. No jo. A kolik měla rožiček? Vy mi nevěříte? Ne. Ale ať se na místě propadnu, jestli si něco vymýšlím. S nimi je, nejdřív umečí, teď se propadne. To jsem dopad, to je život. Člověče, kde jsi? Hádej, můžeš třikrát. No chlape, co jsi dělal? Co dělal? No, co asi? Neboj, Vali Hrachu, neboj. Neboj, to jsem zvědavý, jak ty odsaď dostanete nahoru. No? No, to mi taky. Nejdřív budeš muset zhubnout, pak to půjde raz, dva. Že já musím mít furt takovej pech. Co jsem komu udělal? Zlatá ryba. Jen počkej ještě. Au. No jo. No jo, teď já už vím, jak se odsaď dostanu. Teď já mám ještě dvě přání od ryby. Ne, ne, nic neříkej, Vali Hrachu. Schovej si ty dvě, až se ti budou víc hodit. My tě odsud dostaneme, jen vydrž. Něco už vymyslíme. Jo, a co? A co? To jsem teda zvědavý. Klidně jeď domů, Honza. A pozdravuj Markýtku. Budu. A malýho. Vali Hracha o tuto už nějak dostane. A kdyby se náhodou Brambas objevil, okamžitě pošleme zprávu. Máme přece rychlýho poslat, tak co? Ale radši nechte pořád bránu do kořán, znáš ho? Pozdravuj doma Martínku a Šputa! Děkuju, kamaráde. A pozdravuj tam dole. Díky za šaty, králi. Jsou opravdu krásné. Kde jste je ukradl? Netrapte se, Brambásku. Jedna ztracená bitva přece neznamená prohranou válku. Je to pravda. A pak? Slíbila jsem vám přece pomoc. A když potom dobudeš zpátky, naše milované království, já ti okamžitě předám rád svou korunu a naše milovaná princezna Eufrozinka. Se ráda stane vaší ženou, králi. Cože? Nevěříte? Králi? Smíte mne políbit? Víte, kde leží dračí skály? Přiletěl Pocifal, můj miláček. Pamatujete, králi? Jenže toho vám zabil Honza. A co mi tu? Chcete mít přece neporazitelnou armádu, které se bude bát celý svět, ne? Na vrcholu té skály je dračí hnízdo. A v něm? Dračí vejce. Dračí vejce! A z něj se vykluje drak. Můj drak! A já z něj vycičím toho nejstrašnějšího draka, co kdy svět viděl. Bude stát v čele mé neporazitelné armády. Stanu se pánem světa. Celého světa. Já, král Brambas první.
zapadne slunce, poletí se tračí sáně napít k jezeru. Teď už je to na vás, králi. Sama bych to vejce přece neunesla. Vyďte, papa. Teď nebo nikdy. Rychle! No tak! Pospěšte si rychle! Je tu plno hadí verbeže! A co vejce? Je tam? Zůstaneme ukrytí na mém starém hradě. Tam nás nikdo hledat nebude. A v podzemí je místa dost i pro draka zabijáka. Pořád takhle mrňavej. Bych mu uvařil kašičku z kouzelnýho hříšku, aby se zrobátko povytáhl. Je furt jako myš. Ale co starý, jemu se líbí takhle prťavej. No nech na mě a mažej pro hříšek. Jo. Uhni. Podívejte, pozor! Je tady, Kubíčku. To 20 let nemůžeš najít. No, tutínku, tutu. Kouzelnej hrníšku, uvař dobrou kašišku. Jeden rok, jak jeden den, tomu, kdo je nakrmen. No, a... Ještě, papi. Už radši ne, to stačí. Ty jsi velký. Bo. Tak co, můj chlapík? Ale to přece není můj. My jsme ho jenom drobáčko povytáhli. Teď vypadá jako slovíček. Myslíš čertíček? Jo. Tak. Co se stalo? A co ty tady děláš? Co pak? Posel nevyřídil? Nikdo do tábora nedorazil. Honzo, Markýtka i Honzíček jsou mrtví. Proč jste mi ji nehlídali? Hněte sebou. Kmotřička přeci měla... Pěkná sůva. Ves tak je to všechno jenom její vina. Měla jsem jí rovnou hodit do hladomorny. Bože, takový krásný klouček to byl. Srdce se na něj jen smálo. Přestaň! Odpusť, Doro. Nemyslel jsem to tak. Pojedu do skal.
Tady to bylo. Tady uklouzla. Dole teče řeka. Bože můj. To je přece z jejich šatů. Spustím se dolů. Ne, Honzo, to ne. Bude brzy tma, sklouzneš. Počkej do rána, vezmeme lidi, provazy. Čekáš, když víš. Královnou by ráda byla. Vlastní sestru zaubila. S Honzou na zámku šťastně žila. Lektvar mi dej. Ať na Markýtu zapomene. Navždycky. Nedá koupit. Láska ne. To už nech na mě. No, jeden a půl na výšku? Pojď sem blíž. A skoro jeden na šířku. Ty brďo, to bude macek. Chci toho největšího draka pod sluncem. Také jste tak krásně nedočkavý, brambásku. Vy se snad netěšíte domů na zámek, princezno? A neříkejte mi brambásku! Nebude dlouho trvat a bude na světě. Jak mu budeme říkat, papa? Nevím. Bucifálek? No. Bucínek? Nic takovýho! Strašný drak musí mít strašný jméno. Netvor. Zabiják. A nemyslete si, že ho budete rozmazlovat, jako jste to dělala s tím Bucifálkem. Tady bude mít tvrdý výcvik. Pozor! A čím ho budete krmit? Řvaním a poveli? Přeruším. Pardon, papa. Víte, co takový drak sežere? A přitom vy máte nahoře na hradě jen dvě vyblichané slepice a jednu kůlhavou kočku. A sedm netopejrů. Já totiž umím počítat. Žádný strachy. U Honzy v království je přece všeho dost, ne? To ano. Poručím svým lidem. Tak, tak. Od čeho jsou loupežníci? My spodem kolem Černýho potoka, vy horní soutěskou.
Za hranicí Honzova království každý přepadnou. Všechno pobrat a hlavně jídlo. Rozuměli jste? Život. Jedna cesta tam, druhá zpátky a nic. Žádná bitva. Žádná, jen samý. Trmácení, hlad, žízeň, teď to je úplně ozdraví tohleto. Co povídáš, máš zlatou rybku a 7 mílový boty. No, zlatou rybku, když si nesmím nic přát. A lítací boty, když jdu pěšky. Skoro tedy. Jeď. Jak to, že má jen jednu hlavu? Vždyť se teprve vylíhnu. No, každý rok nám vyroste jedna hlavička, viď, pocity? Dost! Žádný rozmazlování, jsem řekl. Od první chvíle musí mít drak na paměti, že celý svět jsou jen samý nepřátelé. A nesmí mít s nikým žádný slitování. Stůj! Zpátky! Netvorek, ke mně! Ty neumíš poslouchat. Tak já tě to naučím. No, no, netvorek, trhej. No, víš, jak to jde, když chceš. No, ještě víc, víc. Jestli bude pořád takhle kvičet, tak sem přiletí jeho máma a spočítá nám to. Sežere nás jako nic. Žádný strachy, tohle kňourání ven nepronikne. Dobře, netvore, pošlu ti sem něco k jídlu. Poslouchat se musí. Pojď, radši pojď. Chtěla jsem být před tebou silná, ale tolik se mi po ní stýská. Jsi hodná, Doro. Nepláč. Voda si ji někam vzala do podzemí černých skal. Vidíš, zůstal jsem sám. Ne, Honzo, to neříkej. Zůstanu s tebou. Budeme spolu pečovat o její památku. Thank you.
Napíš se, Honzo, pro klidný spánek a dlouhou noc. Zítra se vrátím do Černých skal. Budu ji hledat, dokud ji nenajdu. Konečně si i já vybírám svoje štěstí, Honzíčku. Dobré ráno, dráčku. Kde ses tu vylích, co? Nechce to hořet. Aspoň by nám nebyla taková zima, viď? Ty jeden čikulko. No vidíš, teď už nám bude teplo. Pojď ke mně. No pojď. Neboj se, pojď. Sama chodím po souvrati. Sama večer chodím spát, jednou se můj milý vrátí, zas mě bude milovat. Pomoc! Pomoc! Všechno! Kde máš to? Nikde nic! Jídlo jsem! Nemám! Všechny buchty jsem už snědla! Všech. Nelži, babo! Nebo tě vysypem! No! Pováž za tu babu! Uřízněte jí palici! Taková pecka! Zkuste na mě šahnout! Uvažte jí k tomu stromu! Počkej, babo, já tě dostanu! Zkuste mě! Slyšíte? Co je zase? Někdo volá o pomoc. Někdo? Ženská nějaká. Ten hlas. To je přece... Co ta pauka? Buchta! Šahej na to! Necháte jí? Jedeš? Oj, baba, malý hrášku! Malý hrachu, chlapci moji! Hej, Mada, víš ty, kdo já jsem? Ne, to buď rád. Děkuju. Oj, baba. Rádo se stalo. Slušnej člověk. A nakonec mě dočista vyhnala. Tak takovýhle hrůzy se na zámku přihodili. Nic bych za to nedala, že v tom má prsty Dora, ta falešnice ničemná. Chlapci moji milí, co jsem se vás nahledala? Kraj světa. Takže, Dora. Musíme si pospíšit. Honzovi na pomoc, jináč to nevidí. Jen klid, motra. Tam jsme co vidu. Co to? Tomu byste, kmotřičko, stejně nevěřila. Myslíš? Ne. Pojďte, kmotřičko, na zádech je ještě místo. Ne, že bych vám nevěřila, mládenci, ale radši půjdu za váma po svej. Ono to bude jistější. Tak jedem. Jo. Hubky, dubky, moje bodky. Ale jako skákala.
křídlama. Takhle. No. Podívej, jako tady ten motýl. Ale no, tak, co to je? Tak šup, pořádně, mávej křídlama, no. No vidíš, jaký jsi šikovnej. Buci, koláčky. Buci, kde pak jsi? Mňam, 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 mňam. To je vůně. No tak a kde pak jsi? Bucifálku. Bucinku. Kam pak ses to schoval? Nedoletěli. Kdo ví, jaký čerchmant? Vám ty boty nastrčil. Ale... Takhle se zrychtovat. Musí být přece nějaký zachlínadlo, krak s nima rejdovat. Jak mám vědět, kde ta sedmá míle zrovna končí? A řekl jsi jim, že chceš do města? Komu? Těm botám přece. No jasně, to chce říct kudy kam a je to. No k mocičkovi jste ale sakra ženská. Kde jsou? Kam jsem je? Nejsou. Hodila jsem je tam do té díry. Cože? Ale no tak. No co, co, co? No na mou duši je tam hodila. Sakra ženská, co jsi to udělala? Zachránila ti život. A jim taky. Ne. Možná ho budete ještě potřebovat. Víte, co bych si teď přál? Ne! Mlč! Valihrachu, ne! Mlč! Valihrachu, neříkej! Nic! Ani slovo! Je to moje ryba, ne? Tak co? Sobče jeden sobeckej, tlustej. Že se nestydíš. Ne. Bože můj, taková hostina. Kde se to tu vzalo? Že by nějaká dobrá víla. Je tu někdo? Ozvi se. Počkej, dám ti koláček. Ženská, jaká? Noga, byste ji nepoznal, papa? To je přece Markýta, moje služka. Tohle? Honzovo, milá, královna, na mým zámku. V mým království, v mý jeskyni, s mým drakem. Kde se tu vzala? Na to se jí zeptáme už sami. Jsi hezká, paní. Kdo jsi? Dora. Tvoje Dorotka. Dorotka. Jsi krásná jako... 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 Jako kdo? Nevím. Ta tvář. Viděl jsem ji. Kde? Nevzpomínám si. Počkej. Neodcházej. Zůstaň tu se mnou. Krásná paní.
krásná paní. Zapomněl na ní. Zapomněl na ní. Se dává, že Honza, náš pán a král, oplakal ztrátu své ženy Markýtky i svého synka. Vědom si však povinnosti klidu i celému království, rozhodl se proto pojmout za svou novou paní a vaší královnu, panu Dorotku. Den svatební je pak stanoven na třetí den po tomto oznámení. Lže, papa! No tak! Přiznej se! Přiznej se! Bude to? Já to vyřeším! Co je to? Hledal! Dračí saň! Jeho máma! Já to říkal. Našla nás. Prozradil nás! Mlč, potvoro, nebo! No co jsem říkal? Jestli nás tady najde, tak nás sežere i s botama! Nesežere nás! Puste mě! Sežere jí! Přivažte jí ke vchodu do jeskyně a ty skořápky pohoďte kolem. My budeme mít hráčka Bojáčka a jeho matka, krutá saň, viníka. Jdeš? Papa, holka! To máš za to, že jsi nám uklela království! Rychle! Jsi úplně k sežrání? Mohýnek, hráčku! Ohýnek! No tak pojď se! Puste mě! Nechte mě! Skořápky! Stůj! Sem! A tam! Slyšíš? Rychle! Honza mě pomstí! A to sotva! Ty jsi drakův předkrym? A Honza hlavní chod! Pojď se! Ale král Honza se žení. Cože? To není možné. No dneska přesně o polední. A s kým? S Dorou, pane. S Dorou. Já to věděl, já to říkal. Polovina. Co bys ní dělal? Musel být na mol, jinak to není možný. Já jsem vám to říkala. Jdu na zámek. Já už mu to rozmluvím. Ne. Dopoledne času dost. Třeba si to ještě rozmyslí. Doběhnu tam radši sama. Tajně. Počkejte zatím na mě třeba v hospodě. Dobrá. A kdybych se do hodiny nevrátila... No tak jim jdete za družičku. Ty máš nápady. Jen vytáhnete paty. Dějou se tady věci, že maminko? No jo. Už jsme slyšeli. No. Ale snad to nebude tak zlý. Co zlý? Ještě horší. Povídá se mezi lidma, že je dočista mimo rozum. No. Se zbláznil. Nikoho nezná, chodí jako mátoha. Ovšem tady rozhoduje ta Dóra. To je větší mrcha, než byla ta nebočka Eufrozína. No. Jen klid, čenkýři. Pojíme, popijem a pak se na to podíváme. Jen abyste nepřišli s křížkem po funuse, víš? No, tak co si radšte přát? No tak já bych si přál... Ne, ne, ne. Dáme si hodně jídla? A něco pořádného k pití, že jo? No. Kmotřičko, co tu děláš? Nikomu ani slovo. A co, když vás poznají? Nepoznají, pojďte. Můj králi a pane. Doro. Doro má milá. Dobrá. Až zazní zvony, budu jen tvoje.
Navždycky. Honzíčku, přece jsem se dočkala. Honzo, Honzíčku! Markýtko, děvečko moje! Cože? Ty? Doro. Jak se opovažuješ? Kdo tě sem pustil? Stráže! Pryč s ní. Do vězení zavřít! Nechte mě! Nechte mě, Honzo! Honzíčku! Proč se zlobíš, má milá? Kdo byla ta žena? Služka neposlušná. Musím se s ní pořád jenom zlobit. Máš pravdu. Nebudem si kazit náš velký den. Je jenom náš, tvůj a můj. Puste mě! Co máš, mamo? Puste mě ven! Musím mluvit s Honzou! Slyšíte? No, jak se ti líbím jako nevěsta? Chci mluvit s Honzou! Pust mě k němu! Tak ty nepřestaneš slídit? Tak, abys věděla, zůstaneš tady zavřená. Ne, to ne. A až se stanu královnou, zbavím se tě stejně jako Markýty. Ne. Sežere ti divá zvěř někde uprostřed černých skal. Já to tušila. Ty bílá, ničemná! Pust mě ven! Dost! Ještě jednou zařveš. A nechám tě tu zazdít. Co potřebí? Na starý kolen. Dobrý to bylo, šenkýři. Pán buď ti to zaplať. Pán Bůh. Tak kolik to dělá, dobrý muži? Ale pane Bože, to nestojí za řeč. Vůbec. I závazky zlaté rybky se musí plnit. Spraví to zlaťák? No. Já mám děti. Dvě děti. I ženu mám. To jsem dělal. Tchýni mám dluhy. Já mám dluhy. Bez vás. No ne, pro Bůh, to je moc. Oh.
Děkuji moc krát. Tak se tu mějte a žijte blaze. Děkuji, pane Bože. Děkuji, pane Bože. Griskát! Griskát! No, a druhý přání je v pytli. Jo. Nebi. Hodina je dávno pryč a kmotřička nikde. Je to jasný, já to říkal. No jdeme. Všude stráže! Nikoho cizího sem nepouštějte! Nikoho! Nikoho! Já? Fuj. Nervy. Fuj. Já všecko. Jsme tu zasypaný. Ze všech stran. Budeme se tím muset prohrabat. Budete. Všechno mě bolí. Já jsem totiž. Fuj, nemocnej. A starý člověk. Prohrabat? Jsem snad já nějaký krtek. No ale jinak se odsud nedostanem. No jo, ale já jsem nikdy nepracoval. Kdo tady mluví o práci? Budete jenom odnášet ty kameny? Jo, ty kameny. No jo. Opět zavládl mír a klid, láska a moudrost, spravedlnost. Malý hrabu, kde se zase ulejvá tlusto cheden? Všechno slyším, Nipíre, radši nebe a boj! Bude moudře vládnout náš král Honza. To jsme slyšeli, zkrať to! Stráže, okamžitě vyhoďte! Zavřít!
Všechny! Dělej! Jestli si bereš zde přítom... Všechno je úplně jinak! Na co čekáš? Pozběž si! Za ženu Dorotu, panu! Řekni ano, Honzíčku, ano! Cože to máme říct? Ano, jenom ano! Ano, hned teď! Nesmí si ji vzít! Slyšíte? Musíme to dobře překazit! Honzo! Jsem mohl sedět pěkně v hospodě. A to všechno kvůli tej potvoře Doře. Čertí ven! Ano! Jdeme, nedětínko, honem, to se nedá svítit. Kdo jedna zatracená? Zatracený ženský pochvení. Honzo, prachu milá, to jsou věci na tom světě. Jeden neví, kam si vskočit. No, že jo, chlapišku. A ještě jsem si to hned nemyslel, ženská. Vašnosto, kamaráde můj rohatej, kde ty se tady bereš? Co? No, když jsi mě hodně pozval na svatbu, tak jsem přišel sám. Na svatbu? A čí? Čí, tvojí. A kde pak mám nevěstu? U nás. Už chovně. Na věky. Hotovo, šmitec. Ale že to ta Dora měla pěkně vyšpekulírovaný. Dora. Dora. No to ona tě sem přitáhla. Dura jedna nevěsta. Dora a moje nevěsta, co to povídáš? A kde pak mám Markýtku? Ach bože, moje Markýtka! Jdeme! Blázni! Honzo! Žní pírku, kde se vytouváte? Co mi? Dora se postará! Kamarádi, Valihrad! Poste duši! Popravdický čert a žere dítě! A kdybys nemlela. Taký hřích. Pane Komary, jdu na něj. I v tom pekle jsme se měli líp než tady. Že jste tam nezůstala. Mohl jsem mít klid a válčit starou osvědčenou metodou. Ještě, že jsem si vás nevzal. Co? Já bych si nikdy nevzala vás, vy. Ty hrdino. To bych si dala. Když si vzpomenu, jak se přede mnou v pekle razil sám Lucifer, hned bych se tam vrátila. Hned, hned, hned! Jak si přeješ, madám? Ale, kdo sem letí? Markýtko moje! Markýtko! Děkuju! Markýtko! Čerchmantího drobet popovytáhli. No, tak... Pojď k mámě, zlatíčku. Já už půjdu. Váš nosto, kamaráde! Na svatbu jsem tě sice nepozval, ale něco bych tu pro vás prašivlý měl. Ne. No, tak to tu ještě nebylo. Kde máte mýho chlapička? U táty, u Honzy a u mámy.
u Markýtky, no. Oni by se trápili, no. Dobře, dobře. Já. Stejská jsem. Stejská. No, počkej, já mu udělám radost. Aspoň. Kdybychom mohli hrát karty. Černýho Petra. A nebo tu tichou poštu. Papa. Ano, tak. To by bylo zůžo. No, to víš, že jo. Přilož nemehlo. Člověka by ještě na styd. Když přiložit, tak přiložit. Ona se tady chce uvařit. Co to děláš, ty potra po jeden? Nežají na mě, ty dětku blázivej. Papa, bude se mě vařená, princesa. Víte, no jedno, jestli vařená nebo syrová. Teď už se stejně nikomu líbit nemusíte, ani mě, natož Luciferovi. Nechte si ty svý jasný rozumy a dejte si ty nohy pryč. Už po smrti utiskovaná, to je teda život. Já chci svůj vlastní kotel. Papa! Ano, my chceme vlastní kotel! My chceme vlastní kotel! My chceme vlastní kotel! Tak, Motřičko, kde jsou ty sluníčky? Já nevím, Honzo, ale pozvala jsem všechny tři. Jo, to je jako v životě. Pořád někdo někde na někoho čeká. Tak jsme tady. Vítejte, vaši milí. Vidím, že jste tři, tak to má být. Honzičko, Honzičko. Šéf, to je náš šéf. Kmotr. To je Honza. Ty jo, Markýtka. A ty jsou lidi. No, blázní. Markýtko. Nechoď tam. Snad nejde čertu. Tak pojď. Hlavíče. Jo, budeš statečnej. Inferno. A budeš veselej a chytrej, jako já, že jo? Ne, jako já. A k tomu všemu budeš mít celý život z pekla štěstí. Je ten, kdo smůlu měl, poznal jen strast a zádrhel, že zdolat chtěl míle cest jen na vlastní pěst, tak musel pak následky nést. A stačilo snad jen říci vstaň, vždyť na blízku máš i blízkou dlaň. Dlaň na dlani, které se hlas a stiskni jí včas, s tou dojdeš i ke štěstí s nás, opravdu s nás. Máš-li s kým ráno vstát, můžeš svým trablům se smát. Máš-li s kým kuličky hrát, i nejtěžší úkol předem se zvlád. S čím sám jeden rval se spoustu let, to ve dvou se zmákne téměř hned. Kde kdo, jak dá se říct, sám nezmůže nic, však v páru už páry má víc. Máš-li s kým ráno vstát, můžeš svým trablům se smát. Postav s ním z písku hrad, že štěstíčko máš, buď ráda, buď rád.
ďáblům se smát, postav s ním z písku hrad, že štěstíčko máš, buď ráda, buď rád. Štěstíčko máš, buď ráda, buď rád.